všichni, já vás vítám u našeho speciálu tvoření simíka. Já toho tady teda asi moc nenamluvím. Dala jsem tu nejhnusnější siminku, co jsem našla, abyste neřekli, že podvádím, že už mám hezkou, takže ji nemusím přetvářet vůbec. Já vždycky první, co dělám, tak jí dám nějaký hezčí normální věci a potom ji upravuju. První co, dala bych jí hubenější, trošku svaly. Jiný skin. Takhle. To vypadá tohle. Jinak jak se máte? Plánuji udělat na nějaký den live stream na YouTube. Možná, že i na streamu, nevím. Podle toho, jak se mi bude chtít. Ale takhle zase velký nebo to. Vlastně takovýhle oči nechám. Takhle. Vlastně, když se nad tím tak zamyslíte, tak vlastně, když si hrajete nějak s těmahle věcma, takhle, tak vždycky vytvoříte, jako nevytvoříte dvakrát stejného simíka. Můžete vytvořit podobného, ale ne stejného. Chci, aby to byla blondýna rozhodně. Tam možná bychom mohli udělat zrsku. A chtěla bych teďkon vytvořit novou postavu pro náš let's play na Osetní. Protože mi tam prostě někdo chybí.
To ještě upravíme. Vidíte, takhle jsem třeba přidala vlasům lesk, když ho předtím neměli. Tak, takhle. Mavší. Takhle. Každopádně tyhle vlasy nenechám. Tyhle vlasy by se mi neměly líbily možná. Nebo počkat, tady dole to není nikde. A tyhle jí slušej. Ale vypadají strašlivě mastně. Tyhle taky. Ježíš. Chtěla bych pro ní rozpuštění vlasy, ne žádný culík. Zkusím nějaký střepící. No, střepit z nich, co se dá upravit. Na přívku pomínám vám tenhle účes někoho. Pokud ne, jděte se podívat na další videa. Jo, dělám mi trochu světlejší ty vlasy. Takhle bych ji nechala, jako se mi líbí. Takže oblečení tak nějak do toho vejdáme. To vysortuju. Spasatní šaty dávat nebudu. Protože ty na každodenní jsou jako jenom tyhle. A víte co, já dám něco z tohohle. Chci dát ty kraťasy, co tady mám. Já je hrozně už dlouho chci použít na let's play, ale jako nějak jsem se k tomu nedostala, ale už mám jenom jeden. A jak se k tomu hned tak nedostanete. Ty jsou strašně hezky tyhle džíny, se strašně líbí. Kdyby neměla to dlouhý tričko, ještě triko je slušně. Jo, tyhle. Tohle triko je jak slušně, ani nevím, že ho mám tohle. Co to je za tričko? A zkusit tohle triko, vážně. Na to se podíváme. A co hledala, jak jsem hledala, tak jsem tako nenašla. Tady máme bundičku, kterou jsem jí dala, protože se mi líbí. No, škoda se zasvětlilo, černo, ale jasně dám tyhle boky k tomu.
Kde jsou? Jajs. Tohle je každodenní, tak jdeme na slavnostní. Jinak plánuji si koupit dodatek práce snů. No povolání snů, či co? Tak strašně pěkný. Akorát ty budu muset dát jiný účes. Že sorry, ale tohle fakt na slavnosti nedám. Budu dělat ty komiksy s těma postavama z posetnění. To vypadlo. No to vždycky vypadne. Tady jsem ty jediná siminka, který tenhle účes fakt jako nesluší. Jako, ne, že by úplně neslušela. Ježíš, už mám postavit tyhle vlasy. Tyhle sluší. Tak, jednu věc. Takhle. To se mi líbí. Dnešní úber bych ji mohla dát z posetnění. Nějaký. Balumi lazíksna? Aha, tak nemohla. Jelikož tam jsou dva a ty dva už má Ellie a Tiara. Ty tohle, to bych si vzala spíš na slavnost, ježiš. A mají tohle, a v tomhle. A spíš všedý. Zklíš. Takhle. Ježiš, to jsem to řekla, jak jsem to řekla, jenom mluvit. Ježiš. Nechtěla bych v tomhle spát, aby mi to padalo takhle do očí. Ještě vím, co jí dám, aby jí to padalo do očí. Tohle. Ne, to není ono, tohle, to nad tím. Či tohle? Tohle bude lepší na spání. Nemá žádný boty, že nemá žádný boty, asi ne, no. Babu. Jujda. Jujda. Já bude hodně sportovat, že se s tím sportovním trošku víc vypipám, než dělám obvykle, že prostě něco jí dám. Když to je jedno, ona stejně nebude sportovat. Nevím, že ona bude sportovat. Takže je těžké něco navrhnout, abych jako ji v tom mohla vidět a úplně abych ji neskritizovala, protože mám ráda, když semínky nosí to, co se mně líbí. Tak protože to jsou moje semínky, že ano. Takhle.
Takže si ji necháme. Velký. No fakt. Ty jo. Azasnox Bimba. Tyhle plaky mám ráda. Asi je nechám. Kvety je přebarvím. A čepici na koupání dávat nebudu. Taky bych ji mohla namakupovat. A dát jiný obočí. A kouknout se na časy. Takhle. Hezčí. Nějaký rozpuštěný bych jí dal. Spánky. Spánky neslyší žádný simince, zvláště na tyhle. Slyšeli by ti? Oni by ti slyšeli i tyhle. Já ti nechám tyhle. Trochu ji namalujem, když už víme, jak bude vypadat a už víme docela, co jí dám asi za osobnost. Asi si říkáte, jaký ji přidám do hry. Normálně ji přistěhuji do města a seznámím ji s mýma seminkama. Potom ji nechám se přistěhovat pomocí čítu. Mimochodem ty pihy se mi líbí, že mají pihám, tak jestli ho pobuřuju, tak se na tohle nemusí koukat, protože já pihy miluju. Tohle ji sluší. Šedou. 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 Nápadný. To já mám rád, když mají hodně hustý řasy. Takhle. Dáme jí i čučky. Takhle to sluší. Podíváme se i na další. Wow. To jsou pěkný. Tohle jí dáme. Ještě přidat osobnost a jméno. O jméno dám asi hlasování na Facebook. Takže bude to. Tady to bude sportovní. Bude statečná. Flirtující. Bem bem. Královna večírku rozhodně. Bimba! To se ještě nikdy mimochodem nestalo, že bych hlasování o jméno dám rozhodně. Zatím to bude Kristýn. Jméno Fusily. Kristý Fusily. Prozatím. Na Facebooku mi můžete psát další jména.
Vydlejsknu si to. Vydou celou. Tak. OK. Vložím si ji rozhodně do přidáky, protože na to většinou zapomínám. Mně se teda strašně líbí, povedla se mi. A už vidíte, že fakt nelžu, že si simíky tvořím sama. Že si je fakt tvořím. Baví mě to strašně moc. Teď bych ještě ráda postavila dům. V kterém budou žít, až budou hodně bohatý. Radši menší pozemky. Oni se totiž staví líp. Ráda bych, aby měla potom hned vedle Kristý bar. Teď nevím, jestli vám dám to hlasování, mně se prostě na ní Kristý hodí. Tak prozatím čaute a já vám ještě tako nahraju na stavění domku, ale přidávám to až zítra, ať jste taky trochu napjatý. Pa, pa.